Vítám vás u druhého dílu, dnes už populárního gastronomického pořadu s Lukášem v kuchyni. Než se dám rozvažení, tak bych rád poděkoval paní Dagmar Urvinitkové za to, že mi poslala tady tu krásnou zástěru. Ještě jednou děkuji a zdravím do Vyšínova. Dnes jsem si pro vás připravil rychlý, chutný a levný tvarohový dort, v Čechách často nazývaný jako chasekake. Vím, zní to trochu jako výpad z juda, ale možná je to proto, že vás tento dezert opravdu nakopne. Na tvarohový dezert budeme samozřejmě potřebovat tvaroh, 8 sušenek bebe, proč bebe, to vám vysvětlím později, a moučkový cukr. Suma sumárum nás to vyšlo na necelých 20 korun. A samozřejmě jsem ještě zapomněl na kousek ovoce, ale to se nepočítá, protože teď je sezóna a můžeme si pro ovoce skočit do lesa. V prvním kroku si připravíme sušenky. Vememe sušenky. Seřadíme dvě sušenky vedle sebe. A opatrně seřízneme vnější rohy sušenek. Následně si vezmeme sušenku a zde se dostáváme k věci, proč potřebujeme sušenky bebe. Na každé sušence bebe je nápis bebe a my sušenku odřízneme přesně v tom místě, kde začíná písmeno B. Tento postup budeme opakovat u dalších 7 sušenek. Okraje nevyhazujeme, budeme je totiž potřebovat. Vezmeme si igelitový pytlík, odřezky vložíme do pytlíku . Vezmeme si vařečku a sušenkám naplácáme. Nyní budeme potřebovat náš tvaroh. Vezmeme si tvaroh a opatrně na něj přiložíme sušenky, které jsme odřízli vnější rohy. Opatrně překlopíme. A vyjmeme tvaroh z misky. Následně budeme potřebovat niť. Jestli nemáte doma niť, můžete použít třeba nůž na sýry, ale já nůž na sýry nemám, protože sýry nejím, protože sýry jsou z mlíka a mlíko je z kráv. A já nemám krávy rád, takže nemám rád ani mlíko, ale tenhle dezert miluju. Niť budeme potřebovat proto, aby jsme našemu dezertu dali výsledný tvar. Takže opatrně z každé strany ořízneme do roviny. A za pomocí nože tvaroh takhle krásně oddělíme. Nyní tvaroh obložíme našimi sušenkami. Je lepší to dávat tou oříznutou stranou dolů, vypadá to potom líp. Tak a blížíme se do finále. Vezmeme si naše naplácené sušenky. A posypeme. Protože samozřejmě nechceme, aby někdo viděl potlačený dno a datum spotřeby na našem tvarohu. Vezmeme si moučkový cukr, nasypeme do síta, poprášíme. Rozdobíme malinou a snítkou z máty. Tak a je to hotový. Náš dezert je připraven k servírování.
No řekněte, nevypadá nádherně? A pokud i vy chystáte podobné mňamky z podobných surovin, nejenom z tvarohu, napište mi na můj e-mail, který právě vidíte na spodní části vaší obrazovky. Díky, dobrou chuť!